Asi každý jsme se někdy zamýšleli sami nad sebou. Nad tím, jaký jsem a jaký je můj život. Obvykle to děláme s ohledem na okolnosti, co nás potkalo, co se nám podařilo, co se nám nepodařilo a také, co nás čeká, co musíme udělat a co naopak nesmíme, čemu bychom se měli vyhnout. Ale to, že si všímáme těchto věcí, vůbec neznamená, že jsme si vědomi sami sebe. Být si vědom sám sebe znamená být si vědom své přítomnosti v životě. Takováto přítomnost ve skutečnosti znamená, že jsme ochotni být v životě s tím, co zrovna probíhá. Co probíhá ve chvíli, kdy probíhá život, který probíhá pouze teď v přítomnosti. Vše ostatní jsou jen myšlenky, vzpomínky anebo představy o tom, co a jak by mohlo být v budoucnosti. Naše mysl je v tomto ohledu určitá past, která vnímá život jenom ve spojení s určitou formou. V podstatě proto lidé vnímají život jen od doby, kdy se narodili nebo kdy došlo k lidskému početí a bereme jako realitu, že život končí tím, že zemřeme. A je pro nás těžké se na život zadívat jinak. Abychom viděli přítomnost a abychom viděli hloubku, která se za ní skrývá, tak si nevystačíme s myšlenkami. Ve skutečnosti to, co se v nás děje, je určitá hra, která probíhá mezi pravým a levým mozkem. To, co my vnímáme jako život, je svět tvořený naším levým mozkem. Na druhou stranu dokázat vidět hloubku uvnitř sebe. To je věc, která je naší levé mysli nepřístupná. To je svět pravého mozku, pravé mysli. A to, co se v nás děje, je určitý souboj, určitá hra nerovnováhy, disbalance, ve které naše levá mysl vítězí. To ale nejsme my. To je svět tvořený našimi myšlenkami. Vnímání hloubky v sobě ale není zatím pro každého. Právě pravý mozek má přístup k věcem, které nejsme schopni vnímat svými 5 smysly, na základě kterých vnímá život náš levý mozek. Logický, koncepční a koncentrovaný. A to i přesto, že zdaleka ne každý z nás opravdu vybaven. Dá se říct, že všichni očekáváme, že máme obdobné dispozice. A tak nám nedochází, že velká část dětí se rodí s tím, že k tomuto způsobu pojímání života a světa vlastně nejsou vybaveni. O tom svědčí syndromy, jako je ADHD, Asperger, autismus, problémy s pamětí, ale i zároveň nemoci, které se objevují později anebo ve stáří, jako je Alzheimer, jako je roztroušená skleróza, mozková mrtvice, ale i ty méně obvyklé, jako je například esenciální třes. Nerovnováha mezi pravým a levým mozkem tvoří v podstatě základ té největší nerovnováhy uvnitř člověka. A nejvíce se to projevuje právě ve způsobu vnímání života. Levý mozek je schopen vnímat formu, je upoutaný na formu, je upoutaný na život od narození do takzvané smrti. Prostřednictvím pravého mozku však máme možnost vnímat i mnohem hlubší součásti života. V podstatě právě tudy máme možnost vidět, že život je
vibrace. Vibrace jako je zvuk nebo jako je světlo. A mně se líbí paralela mezi světlem, když se podíváme na sluníčko a na jeho paprsky. Sluníčko svítí, jeho paprsky putují vesmírem, kde ve skutečnosti světlo není samo o sobě vůbec vidět. Světlo lze zahlédnout až tehdy, když na něco dopadne, když se od něčeho odrazí, když se odrazí od nějaké formy. A velmi podobné je to i s životem. Niterná inteligence, která je součástí života, v sobě nese určité vědomí. Vědomí, které umožňuje jeho neustálý vývoj. Na cestě od svého zdroje, úplně stejně jako světlo, začne být život vidět až tehdy, když na sebe vezme nějakou formu. V našem případě lidskou formu. Tehdy začne být vnímán naším omezeným vědomím. Je zajímavé vidět, že tato inteligence zakomponovaná v životě nám umožnila si držet svoji kontrolu nad životem a nechává nám si udržet i autonomní pocit, že to my jsme tvůrci života, že my máme právo život upravovat, a ovlivňovat a vyvíjet, anebo i v opačném případě ničit. A jako by nám úplně unikalo, že život tady byl před námi a že my máme možnost pracovat s tím, co nám bylo dáno. A že s tím, že skončí naše fyzická schránka, jejíž formu náš život na omezenou dobu získal, že se naší smrti život jako takový nekončí. A je pro nás těžké si představit, že to jediné, co z člověka přetrvává, jsou ty paprsky vědomí, které se uvnitř nás do naší formy oblékly, a že smyslem života je to vědomí, které uvnitř nás je, obohatit a posouvat. Z vnějšího pohledu vidíme jako smysl v životě něčeho formálně dosáhnout úspěchu, peněz, dosáhnout dobrého pocitu ze života. Ale život tady není proto, aby nás naplňoval. To my jsme tady proto, abychom život obohacovali. Ale z vnějšího pohledu tato věc vůbec není vidět. Nicméně pohledem pravé mysli, pravého mozku, který vnímá jiné věci než našich pět fyzických smyslů, který vnímá hloubku, tak máme možnost právě prostřednictvím přítomnosti začít vnímat to, co život tvoří, že je tvořen vibracemi. A tím, že život získá lidskou formu, zároveň získává určité vlastnosti, určité dispozice nebo predispozice. A to proto, že tyto dispozice nemají určitou pevnou formu, která bude po celý život jednoznačná. Naopak je to něco, co se musí sformovat a zušlechtit. V tom spočívá posun lidského vědomí. A jakmile začneme vnímat, že život je tvořen vibracemi, tak je pro nás i mnohem přístupnější porozumět těm paprskům světla, paprskům života, plynoucím ze zdroje, kde získáváme sadu určitých dispozic, které se v průběhu našeho dětství a počátku života nějakým způsobem opracovávají a získávají nějakou podobu. Tím, co na ně má ale největší vliv a největší dopad,
není naše prostředí, okolí, druzí lidé, svět a situace, které prožíváme. Tím klíčovým je naše mysl, protože právě v mysli my si utváříme naši představu o tom, kdo jsme a v důsledku, kdo jsou druzí lidé a jak funguje svět, jaký by měl být a jak my ho máme potřebu ho právě proto upravovat a předělávat. A pokud člověk nedokáže vnímat tu hloubku v sobě, tak zůstane uvězněn jenom v uzavřené dimenzi, kterou nám umožňuje naše mysl. A i ti lidé, kteří mají dispozice k tomu využívat svůj pravý mozek a vidět něco hlubšího a zpřístupňovat to druhým lidem, tak obvykle během dětství své dispozice natolik pokroutí, že jsou výsledkem pak ty zmíněné syndromy, jako je ADHD nebo autismus, Aspergerův syndrom a tak dále. Celá naše kvalita života je o tom, jak jsme uvězněni ve své mysli a jak se snažíme uchopit svůj život, protože se snažíme na ně nějakým způsobem reagovat a zejména se bránit tomu, co nám připadá, že ho ovlivňuje negativně. Ve výsledku to však znamená, že se spousty věcí v životě obáváme. A to, kde se to projevuje, je zejména na našich emocích, protože mysl nefunguje odděleně od celého našeho organismu. Ta klíčová vazba je právě tvořená vazbou mezi emocemi a lidskou myslí. To, co vnímáme v životě svými emocemi jako negativní, nejsou životní situace samotné, ale to, jak si je uchováme ve své paměti. Kdy tím, jak nejsme schopni se negativních myšlenek a negativních pocitů pustit, tak v podstatě, i když jsme v naprostém bezpečí, v tichu a klidu svého domova, nebo dokonce v noci máme možnost spát a nic nás neohrožuje, tak přesto lidé spát nemohou a neustále se nám honí něco v hlavě a snažíme se přijít na to, jak naložit s tím nepříjemným, co máme v hlavě a jak se vyhnout něčemu nepříjemnému, co nás čeká. A přitom být svým vědomím přítomen znamená uvolnit se, zbavit se svých myšlenek, protože v tu chvíli se zbavíme ohromné části životní tíhy. Typickou vlastností lidského mozku je, že nedokáže vnímat přítomnost a zároveň myslet. A nebo naopak, pokud jsme soustředěni na své myšlenky, tak nedokážeme vnímat přítomnost. Ve skutečnosti právě o tom je celé porozumění lidským dispozicím a rozdílu v životních projevech v závislosti na odlišných vibracích. Náš důraz a míra našeho spoléhání se na levý mozek nám v podstatě znemožňuje vidět něco hlubšího v životě. Znemožňuje nám to vidět podstatu vibrací, které tvoří život. A znemožňuje nám to vidět i podstatu rozdílu mezi životními projevy, která je tvořená rozdílem v projevování vibrací. O tom všem jsou naše životní vzorce. Nicméně, když se vrátím na začátek, to nejdůležitější je dokázat vnímat sám sebe. Je to právě o té schopnosti podívat se do
podstaty toho, co tvoří náš život. Začít vnímat to, že je život tvořen vibracemi a že vzorce, které se do nás zapíšou na základě našich dispozic v průběhu dětství a dospívání, že to celé je o vibracích. A kvalita těchto vibrací dává podobu těm našim dispozicím. Naše levá mysl má tendenci pochopit a zařídit změnu. To, co pokládáme za dobré a správné, o to se snažit to udělat formálně, aby to tak bylo, aby se to tak projevovalo. A to, co pokládáme za špatné, se snažíme nedělat, se snažíme potlačit. A to je něco, co prostě nefunguje. A toto je asi klíčové poznání, které vychází z porozumění přítomnosti. Z porozumění té červí díře, která se skrývá v přítomnosti, která nám otevírá naši schopnost vnímat sám sebe pro tím, že začneme vnímat život, který se v nás jako tenká linie nebo jako tenké paprsky, souhrn určitých paprsků a dispozic, které jsou s nima spojeny, která se naším životem táhne a nekončí se ani s naší smrtí. Je to forma světla, je to forma vibrace. A celé je to o tom, jak dokážeme svůj život rozsvítit, jak ho dokážeme rozzářit, rozvibrovat. Pro levou mysl je těžké to vůbec uchopit. A i lidé, kteří tyto věci dokážou vnímat, tak protože jsme každý z nás nějakým mixem tendencí k využívání pravého mozku, ale zároveň býváme přemoženi tou potřebou uplatnit věci, informace a znalosti formálně v našem existujícím formálním světě, tak obvykle převládají ty formální snahy levé mysli a vlastně domýšlíme, co to znamená, tak, aby to zapadalo do našeho života. To proto se za tak klíčovou věc pokládá dávat životu vnější smysl, vnější naplnění, aby byl příjemný. A přitom ono smyslem není, aby byl život příjemný, protože takový není a být nemůže. To, co být může, je to, abychom si všimli, že to, co tvoří větší část toho, co pokládáme za bolestné v našich životech, to, co pokládáme, z čeho vychází naše nespokojenost a všechny ty naše negativní emoce, protože emoce tvoří druhou půlku naší mysli, tvoří to neoddělitelný celek, kdy to, jak vnímáme věci, ovlivňuje to, o čem a jak přemýšlíme a naopak. Tak ta červí díra přítomnosti nám umožňuje se zastavit svou mysl. A to proto, že jakmile dokážeme vnímat přítomnost, tak v tu chvíli člověk prostě nepřemýšlí. Prostě proto, že
nejde dělat tyto dvě věci současně. Nelze přemýšlet a plně vnímat život, přítomnost, to, co se děje, to, co vnímat znamená nekoncentrovat se na jednu věc, kterou jsme ochotni vnímat, ale vnímat v podstatě celek. To, co se děje kolem nás, to nejenom jak věci vypadají, ale co je pozatím, vidět své vlastní projevy, vidět takové maličkosti, jako když jdu po schodech, že šlapu po těch schodech, že se člověk drží držadla, že se něčeho dotýká, když si něco bere do ruky, jaké to je, když jí jídlo, jaký to vytváří pocit, nejenom chuťový. Všechno toto jsou hlubší detaily. Hlubší detaily pak hlavně v tom, abychom si všimli, že z nás vychází nějaká reakce na okolnosti. Naše reakce na okolnosti bývá tvořena nebo levou myslí, bývá dovedena k tomu, že se spoustě věcí snažíme vzpírat, odporovat. To proto většina našich vzorců je o určitém brnění, o určitém obraně před věcmi, které jsme si navykli vnímat jako bolestné. Před věcmi, které se nám ukázaly v takovém světle, že se jich obáváme. A tyto obavy jsou podvědomé. To proto naše reakce, ty obranné reakce, navyklé reakce, kterým se říká také podmíněnost mysli, jsou o nízkých vibracích strachu, vibracích našich podvědomých obav. A to všechno se děje v naší hlavě. To je proces, který probíhá v naší hlavě, protože i to, co se děje podvědomě, my si pak přebíráme a přehráváme ve své mysli. Nebo přehráváme. Ono se to nakonec děje i, dá se říct, nezávisle na nás, protože ve výsledku to nejsme my, kdo má kontrolu nad svými myšlenkami, zejména nad těmi negativními. Dá se říct, že negativní myšlenky naopak ovládají nás a ovládají naše postoje k životu. A dá se říct, že celý náš život na celém světě je čím dál tím víc ovlivněn tím, jak máme potřebu se obrňovat vůči věcem, které pokládáme za svou myslí za špatné. Celý svět se v podstatě v poslední době vyvíjí čím dál tím víc do čím dál větší obranné pozice. Já myslím, že to, co se děje v poslední době kolem nás, že nemůžeme chtít lepší příklad o tom, jak to vypadá, když se začnou věci vytrhávat z kontextu života. Život, který vznikal tím, že začaly jednotlivé buňky spolupracovat. A vlastně celý život a rozmanitost druhů stojí na tom, že i rostliny, ale i určití živočichové tvoří potravu pro udržení života jiných životních druhů. Je velmi lehké si na tom domyslet, jak je všechno na sobě závislé. I rozmanitost, i různorodost našeho životního nastavení.
mluví o tom samém. My všichni jsme rozdílní, každý jsme jiný i svými dispozicemi a nikdy nebudeme dokonalí. I když školy vychovávají v současné době, nebo se snaží vychovávat univerzální lidi, kteří budou mít všechno pod kontrolou, budou všechno domýšlet, učí se znát a být na všechno připraveni. Podstata života je ale přitom jinde. Je ve vnímání své unikátnosti. I proto se dá říct, že ve skutečnosti tak, jak v životě se projevujeme, je to o zapadání různých životních dispozic anebo i neschopností mezi druhé lidi, kde jsme si schopni pomáhat. Až tento celek tvoří život. A přesto naše současné vidění světa je o tom, zdánlivě o tom, jak se musíme vymezovat, bránit a tvořit si svůj vlastní svět, svůj vlastní píseček. Je to celé totiž svým způsobem o egu a o sobectví. To nemusí být sobectví takové, jak si ho představujeme, tak jak si ho běžně malujeme jako symbol. Je to strach z nepřežití. Ve skutečnosti za všemi lidskými strachy je strach ze smrti. Je to pořád ta lidská omezenost mysli, která vidí člověka jen jako formu, která získala život narozením a život se končí smrtí. A protože se čím dál tím víc vnímáme pohledem konkurence a pohledem boje, tak pořád vzniká další a další důvod k vidění druhých lidí jako nepřítele. A mysl se nedokáže pustit a vidět univerzálně. Levá mysl vidí černobíle. Levá mysl je základem celé duality. Je to o dualitě černé a bílé, o dualitě dobra a zla. Nejsme schopni vidět podstatu toho, že když něco zemře, že z toho vzniká možnost života, udržení života něčeho druhého na světě. Že v této přirozenosti tkví podstata vývoje života, koloběhu života. A přitom zároveň všechno to, co se děje, je jenom tlak a bolest, která nás nakonec stejně dovede a musí dovést k té možnosti se toho svého strachu, těch svých podmíněností nakonec pustit. A buď to dokážeme ještě za svého života, anebo až po něm, třeba až v takzvaném dalším životě. Každopádně porozumět svým životním vibracím můžeme levým mozkem, ale realizovat změnu svého životního projevu nelze pouhým porozuměním, protože naše levá mysl neumí vidět jinou cestu, než to, co děláme špatně, nedělat a to, co chceme, tak, jak se chceme projevovat, že musíme se o to snažit a to špatné odstranit. Ve skutečnosti je to úplně o něčem jiném. Je to o vnímání podstaty života. Tím, že se člověk dokáže zastavit v přítomnosti, přestane být
unášen svými myšlenkami, přestane být obětí své mysli a vlastně podstatou toho bytí v přítomnosti je ohromné uvolnění, vnitřní uvolnění, vnitřní mír. A tím, jak se člověk propojí s touto úrovní, a to nejde hned, to je potřeba si říct a vždy jde o určitý proces, aby člověk dokázal se svých návyků a potřeby se bránit pustil. Tak ta cesta vede jenom přes přítomnost, přes tu ochotu být přítomen s tím, co se v životě děje. O tom je celá schopnost přijmout život, jaký je. Tím nepřijímáme to, co je, ale že to tak je. Ale tím, jak dokážeme na to kompulzivně nereagovat, jak dokážeme nezapojovat mysl a její naučené cestičky do procesu, tak dokážeme s tím, co je, zůstat a náš životní projev se přirozeně mění i bez toho, abychom něco měnili svým záměrem své mysli. A toto je cesta k přeladění člověka. Toto je cesta k přeladění našich vibrací a k propojení se s přirozenou vibrací života, který v sobě každý od začátku až do konce máme, jen jsme svou myslí od této podstaty odpojeni. Ale nejsme odsouzeni k tomu, aby to tak bylo na pořád. A ti z vás, kdo k tomu mají blízko, kdo něco z toho v sobě cítí, kdo jsou tímto směrem přitahováni, jsou u mě vítáni.